Takže dobrý večer, zapnul jsem nahrávání. V tento okamžik vítám tedy zde přátelé, investory, kamarády. A na úvod bych vám tady velmi rád pustil jedno nádherné video, které bylo někdy před měsícem, už bylo na veřejnosti a je to právě cesta našeho unikáru, tropického unikáru do Spojených arabských emirátů města Šarži. Takže si toto video vychutnejte, je to velmi krátké, ale hlavně je tam, já sám toto video mám rád, pouštím ho i na přednáškách a na schůzkách, protože tam je to úžasný, emocionální, jak pan generální konstruktér, pan Junický, vlastně si prožívá i v tom svém unikáru, i samozřejmě s poděkováním celých našich investic, které my jsme vlastně díky nám, jsme právě na zlomku 21. století, kdy naše doprava začíná být akceptována. Tak spouštím. Pustil bych vám to druhé video a je to vlastně vizualizace v městě Minsk. A na prvním obrázku ty vzpomínky, které my máme, investoři, kteří jsme tam byli a navštívili jsme Minsk, tak si zcela určitě vybavíte, kde vlastně jsou ty kanceláře Skyway Capital, kde sídlí i pan Junický s manželkou Naděždou Kosarovou, tak uvidíte ty tři velké budovy, kde i my, já a naše skupina z České republiky, tuším, že i ze Slovenská republika, tak se byli podívat v těchto zařízeních už v minulém roce 2018, kde jsme nečekaně jsme se tak nějak jako, nebo jsme se rozhodli, že teda půjdeme po adresách naší společnosti a měli jsme úspěch v tom, že jsme ty naše kanceláře našli a právě tyto budovy je tam z vizualizace, kde by mohla jet i ta naše doprava právě už v městě Minsk. Takže si vychutnejte toto krátké video.
Máme zde asi zřejmě nějaké siločáry, které tady teď. Ta doprava je velmi, ale velmi silná. Tak a teď mi dovolte tedy, abych přešel na základní prezentaci, abych uvedl tuto technologii na veřejnost tímto webinářem, zároveň i pro další nové lidi, kteří toto video obdrží do svých mailových schránek prostřednictvím našich stávajících investorů. Takže dostáváme se v dnešní době do velmi úžasné příležitosti a šance se do tohoto projektu propojit, ať už v rámci spolupráce, nebo ať už v rámci pouze jenom investováním a zůstat tak nějak jako v pozadí toho, co ta doprava už v dnešní době se ukazuje tomu veřejnému světu. Jo, já si tady musím vzít tu střelku. Tak, tu mám tady. Takže máme zde šanci se propojit s touto technologií, inovativní až revoluční technologií, prostřednictvím nás, veřejné nabídky. Něco krátce o mně. Dovolte, abych se představil. Jméno vidíte, Rudolf Weigl, jsem z Mladé Boleslavy a moje kariéra byla právě, jak to vidíte, v oblasti automobilového průmyslu, kde jsem byl zaměstnancem 25 let a příležitost, právě ta šance těchto nebeských cest v překladu Skyway, tak mě oslovili v květnu 2016. No a tady, jak vidíte, je můj konec působení v červenci 2016, kdy já jsem vystupoval z oblasti manažerské, z technického vývoje, což mi právě dalo právě ten impuls k tomu, že jsem se nad tou technologií, nad touto inovativní technologií velmi, ale velmi zamyslel, že zde musí přijít něco nového. Protože už i v roce 2016, kdy dá se říct veškeré automobilky, včetně Škodovky, vyvíjely elektromobily, tak už i v té době bylo něco, co by se dalo říci tak jako pomalejším vývojem a nebo se podívání do té vzdálenější budoucnosti, že by to mohlo mít nějaké háčky. A to vlastně, že i ve Skype je v dnešní době nějaký ten partnerský post nebo status, tak já jako prvňáček, zároveň i jako dělník na lince, kdy já jsem se v roce 1993 prvně dostal do Škody jako automobilového průmyslu, no tak i ve Škodovce jsem měl nějaký kariérní postup. Ono to všechno souvisí, všechno společně dohromady. Tak tady jsem byl automechanikem sportovních vozů. Tady ve Skyway tak je taky nějaký postup. No, pak jsem přecházel do specialisty garantský jako v servisních službách. Dál jsem pokračoval jako koordinátor logistiky. No a velmi dlouhou dobu, řeknu tak po dobu 9 let, jsem působil na vedoucím místě, manažerském místě a byl jsem zodpovědný za zahraniční projekty, za technický vývoj. No a tady právě toto funkce mě dala velký rozhled a pohled na to, na ten vývoj těch vozů, s kterými, s těmi našimi miláčky, jak právě jezdíme. No a právě to,
co tady teď vidíte, tak tohleto uprostřed je vlastně plán společnosti Global Transport Investment, neboli kolejová technologie, a která byla rozdělena, tady jak vidíte, tak byla rozdělena od jedničky do 15. fáze. No a já jsem si vlastně na tomhle tom podkladu a základu řekl, že veškeré automobilky také pracují podle nějakého termínového plánu. A tady ten termínový plán začíná na 49. měsíci a jde až do prvního měsíce, kdy vůbec to auto spatří světlo světa a vlastně přijede k tomu zákazníkovi přímo k němu z té montážní linky. No a já jsem si jenom řekl, že když tady pan generální konstruktér má to rozfázováno, tak asi ví, co dělá. A věřte mi, že jsem nevěděl z celku ani nic moc o tom, co by, dá se říct, ta technologie jako nějak tak měla obsahovat, nebo jaký by měla mít ten význam. Ale to, že se to pohybovalo tady, jak za mnou vidíte, nahoře, tak jsem si říkal, že no dole už přestává být nějaké místo, tak nahoře je to může být nějakou alternativou. Ale to jsem se opravdu rozhodoval nad tou iluzí, nad tou myšlenkou. A tady, jak vidíte, ty trojúhelníčky, červené a modré, tak to jsou všechno kroky, které se musí udělat technicky, se musí udělat prakticky, fyzicky se musí udělat, než opravdu to auto tady spadne pro toho zákazníka z té montážní linky. A na tomto, řeknu, základu, jedním z nich, jsem se vlastně rozhodl, že jsem udělal to rozhodnutí a propojil jsem se s touto technologií. A kdo je vlastně duší celé té technologie, celé té nádherné, úžasné kolejové dopravy, která se pohybuje na druhé úrovni, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Ruský vědec, vizionář, vynálezce, generální konstruktér celé té technologie. A postupem těchto slajdů, těchto webinářů, tak uvidíte, co za tím vším stojí. Jaký úsilí, jaká víra, jaký sny pana Junického za tím vším vlastně stály. Myslím si, že už jste si i přečetli, co všechno tady pan Junický za ten celý svůj život, takřka za polovinu svého života vlastně vytvořil v rámci této dopravní technologie. Tak jak jste četli, více jak 200 knižních monografií. Jedna z dalších knížek, kterou my jsme si koupili, je v ruštině, tak jsme si koupili právě na Ecofestu 17.8., kde jsme byli přímo součástí vlastně toho slavnostního dne a představení dalších technologií, které nám pan Junický připravil právě na tento festivalový den pro nás investory. A tady ta kniha je úžasná. Je to v podstatě s názvem Bezraketová industrializace vesmírného prostoru. Je, tuším, že 300 stránková, jsou tam úžasné obrázky. Já, když jsem to ukazoval, řeknu malým dětem, kteří mají rádi ty barevné obrázky a různé futuristické předměty, tak je tato knížka velmi, ale velmi zaujala. Ale pro nás to je budoucnost. A pro mě, pro ty nejmenší, to je absolutní budoucnost. No a tak, jak vlastně já jsem začal, tak jak jsem se zmínil, že vlastně pan Junický udělal, rozfázoval ten svůj projekt do 15 etap,
tak to je právě ty plány, cíle a strategie, který pan Junický si určil. No a tady někdy v roce 2014 právě začal takzvané lidové investování nebo sdílená ekonomika, nebo v tom anglickém překladu crowdfunding nebo crowd investing. Veřejné sdružování investic, které probíhá, ještě doposavat probíhá do soukromé kapitálové společnosti, právě do Global Transport Investmentu. Což v podstatě tady je i tady zvýrazněno. Je to takzvaný pracovní plán, prostě etapový pracovní plán. No a my se nacházíme ve 13. etapě. A jedna z dalších obrovských novinek, tak přichází možná posléze, teď netuším, kam jsem ten slide zapojil, a tady jsem ho zapojil, takže jak jsem řekl, jsme ve 13. etapě, ale již už víme z oficiálních stránek RSV, že přicházíme do 14. etapy dne 5.12.2019. Takže my, stávající investoři, samozřejmě máme obrovskou, ale obrovskou radost, že jdeme právě k tomu cíli, ale pro nový klienty je to ještě obrovská, ale obrovská příležitost podpořit tuto inovativní technologii a mít na ní ten zisk, mít ten profit z této technologie. Z každé postavené budovy, z každého centimetru udělané kolejnicové dopravy a z každých IT systémů, tak ještě můžou noví klienti získat a mít tu zabezpečenou budoucnost. No a všechno začalo právě tou vizualizací. A věřte mi, já jsem tenhle ten obrázek v roce 2016 vůbec, ale vůbec neměl v ruce. To jsem vlastně až ke konci na obrovském veletrhu pod jménem Innotrans, vlastně tady pod jménem Innotrans v roce 2016, tak jsem vlastně poprvé získal nějakou úžasnou brožurku, kde se vlastně psalo o té výstavbě toho ekotechnoparku, kolik vlastně bude stát a další zajímavé, ale opravdu zajímavé informace, na kterých já jsem se vůbec nerozhodoval. Já jsem se pouze rozhodoval na tom 15-fázovém pracovním plánu. Takže to byla v podstatě jenom ta moje zkušenost z mé bývalé práce. No a takže tady vidíte ty obrázky, tady vidíte tu vizualizaci a tady vlastně i v této brožuře, jak vidíte, tak ten ekotechnopark je tady, byl úžasně, úžasně zvizualizován vlastně pro tu propagaci. No a tady vidíte pana Junického na zelené louce. No tady to je vidět, že tady je spíše nějaká možná obilnina, nebo je to před podzimem, no ale tady vidíte a tady ukazuje, tady bude stát ten ekotechnopark. A jdeme dál. No a samozřejmě celá ta jeho kariéra tak obnáší patenty a ocenění vlastně našich nebeských cest, neboli Skyway. Tohleto je všechno nazbíráno za tu dobu vývoje od roku 1977 až v podstatě do dnešní doby, protože i dnes probíhají patenty a nějaká ocenění. No a abych úplně přesněji uvedl, co Skyway technologie, dopravní infrastruktura
vytváří ekologicky šetrnou dopravní infrastrukturu a naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblasti dopravy, stavebnictví, zemědělství a biotechnologie. To uvidíte posléze v těch slajdech. Proč je tam to zemědělství? Proč je tady ta biotechnologie? Proč je tady to stavebnictví? No, protože to není jenom o té dopravě, jak tady já říkám. To není jenom o té kolejnici nebo té strunové dopravě, kterou tady vidíte nahoře za mnou. Že to vozítko jenom takhle se pohybuje ve vzduchu. Ještě musí mít samozřejmě nějaké podporující komponenty, což je třeba ty z toho stavebnictví. No a co vlastně ty naše vozy Skyway podporují, nebo jak se pohybují, tak jsou na speciální vysuté kolejnicové dráhy, která optimalizuje aerodynamiku, zvyšuje rychlost a zaručuje absolutní 100% bezpečnost s největším racionálním využití půdy a zdrojů právě k té minimalizaci, aby se poškodilo životní prostředí. A samozřejmě navíc ty výstavbové náklady jsou v těch nejnižších, ale nejnižších financích. A to je vlastně ten základ. Jinak toto je v překladu nebo z překladu z takzvané bílé knihy, která je základem podnikatelského záměru, kde je vlastně výhled do budoucnosti, co ta technologie bude vytvářet. Ale zároveň je to obrovská, ale obrovská informace pro podnikatelský svět a developerské podniky. A i samozřejmě státníky, politiky a další lidi, kteří zjistí, co tato doprava opravdu, ale opravdu umí. A to už je, řeknu, vizualizace. Ta byla na začátku právě těch našich iluzí a myšlenek. A spojujeme a propojujeme osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Tady to jsou vlastně dopravní, nákladní, převozní vozy. Tady taky. A vidíte sami, že na té pevné estakádě příhrazové pevné estakádě může jet až několik našich vozů za sebou, ať už nahoře nebo dole. Tato doprava je globální pro celou planetu, pro celý svět. A samozřejmě je to pro nás, pro novou generaci v 21. století. A tady jsou už, řeknu, i mé poznámky právě posléze, kdy já jsem se začal vlastně s tou technologií seznamovat. Tady, prosím pěkně, tady jsou hlavní webové stránky rsv.systems.com. A tady, jak vidíte, tak je napsáno know-how, které se vyvíjelo v období od roku 1977 až do roku 2015. A tady jsou ale obrovský důležitý informace, které se právě najdou na těch hlavních webových stránkách. Jedna z nejdůležitějších pro mě právě, protože já jsem vyšel z toho automobilového průmyslu a mám, řeknu, ty zkušenosti, co se právě s těmi vozy, novými vozy děje, než vůbec právě dojdou na tu montážní linku třeba, tak samozřejmě i automobilový průmysl prochází bezpečnostními systémy. No a ten náš novodobý bezpečnostní systém, tady je popsaný, že
stoprocentně vylučuje pravděpodobnost vykolejení kolejových vozidel z konstrukce koleje. Co tím chci říci? Z mých zkušeností naše doprava, Skyway doprava, nepotřebuje testovat takzvané crash testy nebo vizualizaci vlastně nehod, nárazů do sloupů, do betonu, do svodidel, nebo vozidla proti sobě jedoucí, nebo nějaký test srážky se zvířetem, nebo, jak se říká, nedej bože, s lidskou bytostí. Ale tohleto naše doprava vůbec, ale vůbec nepotřebuje, protože se pohybujeme na té druhé úrovni. Ale víte, kolik se utratí množství peněz právě za tyto testy v automobilovém průmyslu? To se pohybuje v milionech eur. Ale naše doprava tohleto nepotřebuje. Proto tady mám tento obrázek. Protože tento obrázek byl součástí vlastně jednoho mého investora, který právě toho pána v té modré škodovce znal. A je to případ, který se prostě stal na vozovce a sami vidíte, co samozřejmě dochází dennodenně, ale na našich silnicích dennodenně. Je to po celém světě. A samozřejmě, co ta naše doprava, právě proto, že tady mám ty zelené smajlíky, že a mám to tady zvýrazněno, vylučuje tu 100% nehodovost. Takže naše, proč jsem, jedna z dalších věcí, proč jsem investoval do této technologie, že je bezpečná, ekologická vůči právě tomu automobilovému, celému ale automobilovému průmyslu. A co je vlastně tím pohonem našeho systému? Je to motorkolo. Tady je popsáno a to motorkolo je vlastně součástí ocelových kol, které se pohybují na těchto ocelových kolejnicích. Což znamená, zase dá se říct, že to je globální zkušenost, ale ocelová kola nepotřebují zimní posyp. A samozřejmě ocelová kola nevytvářejí také ty špatné znečišťující částice, které právě jsou na těch vozovkách a tam se usazují. No a zároveň to motorové kolo, no tak tady vidíte tady někde nějaký výfuk, nebo nějakou nádrž nemáme. To znamená, jsme i eliminujeme i ty fosilní paliva. A dobíjíme se a nabíjíme se a jezdíme na sluneční energii a větrné turbíny. Tady vidíte zvýrazněné tři traťové systémy a tady mám už plus tři traťové systémy. To znamená, že dohromady v dnešní době už je šest traťových systémů, které nám pan Junický zkonstruoval a ukazuje nám je právě v tom demonstračním parku v Marině Gorce, což je 60 km od Minsku ve státě Bělorusko. No, tady abyste vlastně viděli to útrobí celého toho systému, samozřejmě pro mužské oči to je, dá se říct, balada. Pro dámské oči to není moc emocionální, ale tady, abyste viděli vlastně, jak ten systém pod tou kapotou vypadá. A tady vlastně i podle těch mých zkušeností, které já mám, řeknu právě z toho automobilového průmyslu, tak tento systém, který já vám tady kroužkuju, tak právě
zajišťuje tu 100% nehodovost, to vykolejení vlastně zajišťuje, že nevykolejí z těch kolejnicových systémů. No a jak jsem vám již říkal, my jsme začali v nějaké páté, šesté etapě. A teď si vezmete, že právě třeba ovlivňující výška investice a zapojení se do této technologie, tak vám vlastně zajišťovala pod určitým množstvím peněz, tak vám vlastně zajišťovala spoluvlastnictví neboli podílnictví na této technologii. A to podílnictví je vlastně v množství získaných podílů, které ta společnost vydala. Já si tam, ještě tam mám další takové přirovnání, ale vemte si, že tady máte, řeknu, takových necelých asi 50 tisíc korun, ale získáváte tady 1 200 000 uzavřených podílů této společnosti. A teď si vemte, že my jsme ve 13. a tady si vemte ten rozdíl mezi 2000 částkou a 23 000 částkou, kde vlastně už v dnešní době se dá za tuto částku, což je, já tak teď jako budu hádat, je to možná 500 000 korun, kde vlastně získáváte tento počet podílů. To znamená, co to znamená? No, že tady byly opravdu ty vizuální rizika. Tady byly určité iluze. Tady byly jenom ty myšlenky. Tady byly ty nákresy v tom ekotechnoparku. Ale tady, ve 13. etapě, tak tady už jsou fakta. Tady už je ta realizace, které se také zmíním. No a ještě jednou, co vytváříme? Nejbezpečnější dopravu, která vůbec v 21. století existuje a nemá v dnešním světě analogii. Naše doprava bude dosahovat velmi vysokou rychlost. V dnešní době máme certifikovanou do 150 km v hodině na, řeknu, této nebo polopružné estakádě. Je velmi šetrná k životnímu prostředí. Jak jsem se zmínil, má obrovský nízké náklady, no a podle toho videa viděli jste ten komfort uvnitř toho unikáru? Dá se říct, jeden můj kolega říkal, to se dá přirovnat k luxusnímu vozidlu Bentley, Lamborghini, Ferrari. No a proč tady mám zmíněné tyto dopravní systémy? No protože ty mají nějakou historii. Ty existují tady kolem 100 let. Ale ta naše doprava je jednou z možností, jednou z alternativních možností ulevit v jakémkoliv městě, v jakémkoliv státě, v jakékoliv přírodě, ulevit právě tomu stávajícímu dopravnímu systému. Nechal jsem se inspirovat jedním filmem. Film Ostrov. Ten je velmi starý. Alespoň teda to mám. Ještě jsem se na ně nekoukal, přiznám se. Ale tento úryvek mi byl poslán jedním investorem a byla tam velmi úžasná a nádherná věta. Koukejte, pan Junický se vítá se svojí dopravou už ve starých filmech. Takže toto mě jenom upoutalo a velmi rád se to sem i dám, protože i Jules Verne nakreslil vizuálně nějakou budoucnost. Ale ta budoucnost se stala realitou. Lodě, ponorky, létající předměty a další a další.
No a to už je realita, to už je náš ekotechnopark. Stejně tak jako na tom obrázku, já jsem vám ukazoval, že máme ty větrné turbíny a solární panely. Tady to je z letošního Ecofestu, který proběhl 17.8.2019. No a tohle je naše skupina, která právě na Ecofest navštívila. Bylo tam něco kolem 25 Čechů a 25 Slováků. Tady my jsme se postavili v podstatě pod muzejní typ, ale byla to vlastně v roce 2001 první strunová zkouška, kousek od Moskvy, kde vlastně proběhl tento test na speciálně upraveném podvozku tohoto vojenského vozidla jménem ZIL a z toho vypadly další čtyři patenty od pana Junického. No, proč tady mám tento obrázek? No, protože tady je cestovní rychlost 660 km za hodinu pro 76 pasažérů. Jinak my tímto letadlem jsme letěli tam i zpátky z mezipřistání právě do Minsku letos na Ecofest. No a proč jsem ho sem dal? No, protože naše vysokorychlostní dráha bude dosahovat něco kolem 500 km za hodinu rychlost. Máme tady samozřejmě 6 osob. Oproti 76, to je velký rozdíl. No, ale jenom takovým, řeknu, selským logickým rozumem si vezměte, že tento systém nepotřebuje vyletět z letiště, nepotřebuje čekat na kufry, nepotřebuje čekat na odbavení a další věci, které jsou spojené třeba právě s tou leteckou dopravou. No, a už vyšlo informační video, nebo možná i obrázek, který já jsem třeba sdílel na sociálních sítích, že náš vůz je sice, naše vysokorychlostní dráha je sice třeba o 5, 10 nebo 20 minut pomalejší, ale nákladově je 10x levnější než ta letecká doprava. No ale zároveň stále mluvíme o té bezpečnosti. Takže pan Junický, právě ta jeho myšlenka byla vytvořit osobní dopravu, ne vlakovou dopravu, ale osobní dopravu. A z toho právě vyplynula tato novodobá revoluční inovativní doprava nadzemní dráhy. Jak jsem vám říkal, že tam je i to biotechnologie, bioinženýrství, tak i toto se dá najít právě v tom našem ekotechnoparku. Zeleň, ovoce, zelenina, cokoliv, na cokoliv byste si vzpomněli, tak to tam najdete. Melouny, papriky, rajčata, to všechno jsme si mohli v tomto období utrhnout. Přišla také nová brožura, kde v této brožure už jsou právě zmíněné Spojené arabské emiráty a zároveň je tam i zmíněný produkt humus, který je vlastně i tím dalším produktem, dá se říct vývojovým produktem společnosti String Technologies, kolejová doprava nebo s takovém tom nejznámějším obchodním označení Skyway. Proč se vybral crowdfunding? Z malých investic se stávají obrovské investice. To je tady. Velké množství lidí, které vlastně může vybrat obrovskou, ale obrovskou částku právě na výstavbu toho demonstračního parku, kde my jsme byli a kde bylo téměř 6 000 lidí,
právě v tom srpnu letošního roku. Ano, v dnešní době už je opravdu velký zájem lidí a podpořit vlastně inovativní technologie, ale hlavně které mají smysl. Smysl právě šetření té ekologie, šetření životního prostředí, šetření ovzduší a dalších věcí, která tato doprava naše splňuje. No a popularizace. Ano, i to je zahrnuto, řeknu, do podvědomí našeho lidstva, že pokud něco je už v té realitě a zhmotňuje se to, tak se to stává populárnějším a populárnějším. No, tady je jedna ze stránek právě rsv.systems.com, kde je historie celé společnosti Global Transport Investment a vlastně celý její vývoj. Tady vidíte vlastně datum 2015. Já přeskočím úplně na tu nejvyšší stránku a tady vidíte, že musel jsem už dát novou, další, kde je 27. říjen 2019. A tady ta osa, tady ta, řeknu, kolejnice, tak vlastně vytváří termínovou osu celé historie výstavby vlastně Skyway technologie. A když bych spočítal tyto body, tak tyto body mají 177 událostí, které jsou nedílnou a neoddělitelnou součástí vlastně té reality, té výstavby. To, kde vlastně teď v dnešní době jsme. A toto je realita. Marina Gorka, stát Bělorusko, ekotechnopark, který je 60 km od Minsku. Tady ty obrázky, které tady vidíte, to je vlastně celá ta doprava, která je už certifikovaná. Máme 11 druhů typů našich vozů a tak, jak jsem se na začátku zmínil, už máme 6 traťových systémů, které tady budou v tomto ekotechnoparku postaveny. Staví se 6. 5 už jich je vybudováno. A jak jsem vám řekl z toho white paperu, ten úryvek, no tak tady ty obrázky, to vlastně vidíte, to stavební inženýrství. To jsou všechno ty budovy, nebo jak to říct, no, výstavbové konstrukce, které jsou tou nedílnou součástí to, aby ta naše doprava právě se mohla pohybovat v té druhé úrovni. Ale i toto je v podstatě pro nás všechny to spoluvlastnictví, právě spolupodílnictví na této technologii. To znamená od výstavby, od kopnutí do země, od základů, všechno to vlastně my jsme těmi spoluvlastníky této technologie. Takže to není listek na tramvaj, nebo listek do metra, nebo koupený listek, letecký listek nějaký. To je, my si kupujeme vstupenku do celé technologie, do kompletní celé technologie, která bude vybudovaná. No a už, co už v dnešních médiích můžeme vidět, to je právě ten obrovský skok v tom, co se právě děje ve Spojených arabských emirátech v městě Sharjah, kde právě probíhá ta reálná výstavba inovativního centra, kde budou ještě další 3 traťové systémy paralelně stavěny už i s dalšími veřejnými dopravními systémy.
No a pro nás úplně ta nejúžasnější zpráva, tak tady vidíte vizualizaci vlastně inovativního centra v Šarže. Druhá vizualizace, ještě jednou říkám, druhá vizualizace inovativního Skyway centra. První je ekotechnopark, postavený na bývalém tankodromu, a kde již tento ekotechnopark má obrovskou, ale obrovskou cenu, než se vlastně zhmotnilo za těch 300 milionů dolarů, tak už v dnešní době tento ekotechnopark má obrovskou cenu. A tady to je vlastně druhý reální inovativní Skyway Park, kde se staví, pan Junický stavěl na zelené louce, no a tady staví na poušti. Takže to je velmi obrovská výzva pro pana Junického vlastně postavit tady ty naše Skyway nadzemní dráhy. A aby vlastně v tomto nejtěžším klimatickém prostředí, že i naše dopravní technologie se mohou pohybovat i zde v těchto státech. A jinak ta největší, když to tak řeknu, ta odměna toho, kdy vlastně se přišel seznámit s naší dopravou vládce města Šarže, tak to byl šejk sultán byl Mohammad al-Kvasimi. Je to vlastně, už jsem řekl, je to vládce města Šarži a vlastně on se přišel seznámit s tou naší technologií. A jinak je to na oficiálních stránkách pana Junického, na oficiálním webu pana Junického se tato událost zvizualizovala. Tady vidíte i datum 28. října 2019, kde tato zpráva vyšla. No a tady už vidíte, tady jsou ještě další představitelé, velmi vysoký představitelé vlastně z působící v městě Šarže. Jinak tento stan byl postavený na střeše našeho ekologického domu, který je součástí toho inovativního parku. Tady vidíte, že se klimatický unikár už právě prohání před očima vládce města Šarži a jinými velkými osobnostmi. A pro mě velmi, ale velmi zajímavé je to, co tady vidíte. Instagram, vládce Šarži a nejvyšší státní představitel je na sociální síti Instagram, a kde vlastně, když z webových stránek pana Junického si překliknete právě na tuto událost, tak se vám právě otevře Instagram, kde je už přes 7 tisíc příspěvků, 26 tisíc sledujících a další vlastně spojené s touto nejvyšší osobností města Šarži. Pro mě to je v podstatě, to je punc, to je fakt, že naše doprava byla představená nejvyššímu vládci tohoto města a samozřejmě i potvrzení toho, že to je ta realita pro nás, pro všechny. Tam se nedá už nic odiskutovat. No a paralelně, to máme z úst pana Junického, paralelně, než se dostaví inovativní centrum v Šarže, tak by se měla spustit 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi, ale už v Dubaji. Toto je oficiální glejt,
oficiální smlouva právě na výstavbu této první veřejné dlouhé trati. No a samozřejmě i v Bělorusku se dějí věci právě na to, aby jsme uspokojili ty první dodávky na sériovou výrobu. A i jenom to, že tady, to prosím, to jako to podtrhuji, že tyto budovy nebo vůbec postavení dalších a dalších budov, tuším, že máme asi něco, že mám tu zprávu něco kolem asi 90 budov. Ne, něco kolem 1000 budov a 90 designerských kanceláří. A máme už více než 1000 zaměstnanců. Když my jsme se připojovali do této společnosti, tak bylo 200 zaměstnanců. V dnešní době přes 1000 zaměstnanců. No ale i tyto společnosti musely někde začínat. A je rozdíl mezi našimi budovami a budovami těchto gigantických úspěšných značek a společností, které jsou a hýbou v dnešní době tím veřejným světem a veřejným trhem? Máme rozdíl budov? Já věřím, že ano. No a co i naše společnost v dnešní době vlastně musí vytvářet? Stejně tak jako Škodovka, Volkswagen, Seat, Lamborghini, tyto společnosti, tak mají samozřejmě ty své kanceláře. A v těch kancelářích musí sedět lidé, kteří mají nějakou určitou zodpovědnost. No tak tady máme třeba lidi, zaměstnanci, kteří sedí a starají se o chod ekotechnoparku. Tady je hlavní inženýrský servis. Tady je 15 kanceláří designu. Tady je technický dozor a správa kontroly kvality. Audit nějaký. A prosím vás pěkně, toto všechno se teď v dnešní době v podstatě v naší společnosti Global Transport Investment děje. My jsme součástí vytváření struktury nového managementu, ale jsme propojení celosvětově. To se neděje jenom v Bělorusku. Pracuje se na předzakázkách. Proč tady mám tento slide? Je to můj úhel pohledu, samozřejmě vy to můžete vidět z jiného úhlu pohledu, ale i to, že tady vidíte na každých sociálních stránkách, na YouTube kanálu, na Facebooku, na dalších, na Twitteru, tak pan Junický je faktická osoba. Představuje se, prezentuje se, ukazuje se, píše lidem, jak ta doprava je ekologická, bezpečná a má velmi nízký náklady. To jsou jeho hlavní vektory, proč vlastně vytvářel tuto novodobou technologii. A jenom velmi krátká zmínka, nemusíte číst, prosím, tento text, já se přikloním jenom k červeně označeným slovům. Jaké jsou regule na vstup na veřejný trh? Jaká bude ta největší a nejvhodnější doba vstupu na burzu? Můžeme tam vstoupit? Třeba nebudeme muset vstupovat na burzu. Já nevím, netuším. Ale je to, řeknu, jedna z podmínek, nebo je jedna z regulí, kdy se naše podíly, které já jsem vám ukázal, za kolik jsme je my mohli získat v páté etapě a za kolik je můžeme získat teď ve 13. etapě, tak jaká je nejvhodnější doba? Jaké jsou základní předpoklady vstupu na veřejný trh? Říkám vám tady informace,
které jsou naprosto zásadní pro nás všechny, tak to je za prvé. Za druhé, transparentní struktura společnosti. Toto jsem ukazoval několika novým, řeknu, klientům a investorům, řeknu, které jsou z právní oblasti, nebo mají té zkušenosti třeba ještě s jinými projekty. A na tuto strukturu se podívali, řeknu, tak na 30 vteřin, pak to odložili a řekli, co pro tuto společnost můžeme udělat. Rádi by jsme ji podpořili. Další, jasně definované plány, cíle a strategie. No už na začátku jsem vám ukázal ten 15-etapový pracovní plán. Tak má naše společnost ten plán a nějaký cíl teď v dnešní době? Účetní a mezinárodní standardy. Ty najdeme na oficiálních stránkách rsv-systems.com. Tam najdeme v podstatě tyto účetní dokumenty, které odpovídají běžným standardům. Ambiciózní a profesionální management. No, ukázal jsem vám to kolečko modrý, že rosteme a rosteme a rozšiřujeme naše řady o logistiku, o nákup, o audit, o designérské kanceláře a další věci. Náš projekt je celosvětový, globální. To není jenom to, že se to staví v Eminátech, nebo že to tam zůstane někde v této oblasti. Jsou další a další projekty, které jsou, řeknu, ve fázi rozjednání. Jo? Nebo jsou to memoranda určité. No a za šesté, realistické ohodnocení společnosti. No to je takový, to je ta třešnička na dortu. To je to, co v podstatě nám bude udávat ten směr té výšky těch našich podílů, které porostou a porostou a porostou právě v tu dobu, jestli půjdeme tedy na ten veřejný trh. Dá se říct takhle, my půjdeme, otázkou je jenom kdy. A kdo mi tento dokument vlastně odeslal, odeslal mi ho jeden z investorů, ale tady, pokud byste měli najít toto jméno, řeknu, na pražské burze, je to generální ředitel cenných papírů v Praze. Jsou to jenom fakta, jsou to jenom skutečnosti a podložené věci. No a co kdybyste, dejme tomu, jenom v té představě, měli teď někde uloženo 1 000 000 korun a tento 1 000 000 korun by se vám, dejme tomu, za 5 let, za 6 let, za 7 let zhmotnil, zvýšil na 23 milionů korun. Protože v dnešní době jsou ty podíly ale velmi nízko, které můžete mít, které jsou právě v té neveřejné nabídce. V červenci 2019 navštívil na celý den velmi populární hollywoodská hvězda, americký herec, producent, scénárista, tady i čtu kytarista, zpěvák Steven Seagal. A jak je o něm známo, v podstatě ten hledá ten zdravý životní styl a zlepšování životního prostředí. A vlastně těmto ekologickým projektům věnuje, ale věnuje velkou, velkou pozornost. Takže to je také už o něčem, že jsme známí, že se najednou objevujeme. Objevujeme se i v časopisech. Tady to je německý časopis Vivanti, kde jsme na některé ze stránek. Tady na YouTube kanále nás najdete už nesčetný, ale nesčetný množství video kanálů osobních, privátních i z naší společnosti, které jsou udělány. Proti
řeknu, malinkému množství, řeknu, recenzí, které jsou, které nás samozřejmě provázejí jako jakýkoliv projekt, samozřejmě to provází ty recenze. Ale já, když to tak řeknu, tak ty recenze už v dnešní době jsou jako jehla v kupce sena. No, to bych se tady asi ještě nějak moc rozvášnil, takže další. Časopis Belavia, letecká společnost, právě ta nám udělala propagaci ve svých letadlech, kdy v těchto časopisech jsou různé reklamy, propagace, hodinky, auta, oblečení, známé osobnosti, které dosáhly, řeknu, nějaké nezávislosti, hojnosti, získali nějaký majetek, v čem byli dobří, tak to vlastně zvizualizovali, to vlastně oni stvárnili. No a stejně tak i v tomto časopisu, tak je i tady ta naše inovativní technologie, která byla právě tady propagována, že bude ten Ecofest 17.8. Tak a teď si představte tu naši dopravu, když vy budete stát na té dálnici v jakýmkoliv pruhu, nikam se to nepohnete, doleva, doprava, dopředu, dozadu, nepojedete a nad vámi se budou prohánět naše dopravní systémy. To přijde. Stejně tak, jako ten vlak přišel, stejně jako ten vrtulník přišel. A další doprava, kterou my teď využíváme. Ale uchopme tuto myšlenku úplně jiným způsobem. Dejme jí ten zelený punc, tu ekologičnost, ty nízké náklady a to, že to nemá vliv na ten zimní provoz. To, že to nemá vliv na podvodní systémy, protože nemusíme rýpat do těch násypů. No a tyto společnosti měly také svůj vývoj. Tady do Google někdo dal $10, za 16 let měl $100,000. Dobře, Apple. V podstatě pan Jimický taky vytvářel od roku 1977 tento dopravní systém. Ale porovnejte to s Applem a dopravní technologií. To přece nejde. Alibaba, taky to nejde. Ale je tady obrovská šance mít to spoluvlastnictví na této dopravě. To je to nejdůležitější. Teď, v tuto chvíli. Protože získávám a získávám tu nejnižší hodnotu této technologie. Poslední dva řádky, jenom ty bych zvýraznil. Mezi 5. a 14. etapou se nám naše podíly zhodnotily o 1666%. Ale vemte si, že 5. etapa začínala někdy v roce 14-15, jsme v roce 2019 a máme tady 1600%. Co značí, že rozdíl roční rozdíl činí, nebo roční nárůst vlastně těch našich podílů je 416%. Jo, tady je, pardon, tak jsem se, tady to je přesně, což je vlastně mezi rokem 2015 až 2019. Tak toto je za rok, toto je za tyto roky. Měli jste někde nějaké zhodnocení 416% za rok? V jakékoliv bance? Položme si tu otázku. Po
pohybuje se i naše společnost na Skypeu. Máme tady Českou a Slovenskou republiku, kde se můžeme seznámit řeknu s těmi nejžhavějšími novinkami a událostmi, které naše společnost vytváří. Tady pan Hynický se zrovna vrátil ze Spojených Emirátů. Je tady rozhovor s Michailem Kryčenkem, který je nedílnou součástí našeho projektu a je vlastně hlavním moderátorem pro veřejnost. Také ho musíte vidět nebo ho najdete na tom nejznámějším YouTube kanálu. No a tady pan Jenický říká, že tady je nejvýznamnější osoba, která vložila vlastně do projektu Skyway velmi, ale velmi významnou částku. A stejně tak jako my, jsme tady v této budově, tady systémová budova, která byla vlastně postavena v těch prvních začátcích ekotechnoparku, tak zároveň tato budova funguje jako muzeum, tak i my jsme tam zvýrazněni na hvězdném nebi. Je tam desítky tisíc investorů s malými i velkými písmeny právě podle výšky investice, kterou jsme věnovali panu Junickému právě do ruky, aby on pro tento svět a pro tuto planetu zvýraznil nebo vytvořil tento novodobý dopravní systém. Jak jsem se již zmínil, v roce 2014 byla nějaká vizualizace, probíhala nějaká výstavba. Od roku 2015 je vlastně z tankodromu vytvářen demonstrační park, kde v dnešní době se provádí už 11 druhů doprav a staví se 6. traťový systém na kontejnerovou dopravu. Ale nikdo nepočítal s tím v těchto 15 etapách, prosím pěkně, když se něco napíše, tak se samozřejmě v průběhu vývoje tak se může cokoliv, ale cokoliv přihodit, cokoliv stát, cokoliv se změnit. To se ale stává, prosím vás, i v automobilovém průmyslu. Tam přijde nějaký designér, nelíbí se mu přední světlo a nějaké té prvky v tom předním světle a řekne změnit. Ale teď samozřejmě jsou vývojové oblasti, které se o to starají, no ale ty mají najednou nakvap, najednou je málo času, protože je tady nějaká změna, no a tady je přání jednoho jediného člověka, samozřejmě, který má vliv, obrovský vliv na to, že to světlo na tom autě se mu nelíbí, tak se musí ta vývojová změna do toho světla implementovat. A tak to je i s naším projektem. Ale jenom třeba nejsou úplně tak známé tyto anabáze, kterými pan Jenický musí procházet. Tak už v roce 2017 vlastně probíhala komercializace. Už se začínali objevovat zákazníci. A v roce 2019, no, máme tady Šaržů, máme tady Spojené Emiráty, máme tady druhý v podstatě adresní projekt. Úplně řeknu jabka, neporovnatelné jabka a hrušky. Jabka jsou v Bělorusku a hrušky jsou v Šarže. To se nedá vůbec porovnat. Vlastně ta výstavba v tak obtížném klimatickém státu, jako jsou Emiráty. Tak to je asi sleduju. Sleduju hodiny. Věřte tomu, že sleduju hodiny. Na stránkách pana Junického a teď už to začíná být opravdu, ale opravdu horké kafe. A začíná to stoupat k té třešničce na dortu. Že teď, když se každý může
ověřit účinnost dopravních infrastruktur, které pan Junický navrhl a už je ukazuje veřejnosti, tak jsou různé podniky vládce Šarže jsou nuceni přijmout tuto změnu a v podstatě to mít jako fakt, tak, aby vlastně v dnešní době pomohli té ekologii. Ale jasně, v Evropě ta infrastruktura je vybudovaná. Dobře, tak to tady bude za 10 let. Ale my už z těch Emirátů nebo z dalších zemí, které jsou, řeknu už v dnešní době známé, je to Vietnam, je to Litva, je to Belgie a pomaloučku se začínají ty země objevovat, Peru, Bolívie, jo, kde je tam ta doprava velmi, ale velmi nutná. Právě ta naše, kde se pro ní už ty vládci těchto zemí nebo státníci, kde už se jakoby rozhodli. No ale co tady já chci vypíchnout, dá se říct tu nejposlednější větu. Každý, kdo přijme naši technologii, naši stranu, prostě tu ekologii, tu inovativní, bude mít ten prospěch, bude mít ten profit. A ti, kteří se stanou našimi investory, tady to, řeknu pán Junický, má velmi, ale velmi nadnešeně, ale končí ta věta, mohou být zítra mezi milionáři. A to se, prosím vás, píše na oficiálních stránkách pana Junického. Pana Junického znovu vidíte, že předvádí tu svoji technologii právě, kdy tady on zkouší, řeknu, nějaký senzorový systém bezpečnostní, že pokud se něco objeví na naší trati, ať už je to spadlý strom, jelen, srna, kanec, jo, nám se včera před autem objevilo, ale velký, ale opravdu velký, velký kanec. Hádali jsme, že by to mohl mít snad, já nevím, 200 kilo, ale jeli jsme 30-kilometrovou rychlostí a věřte mi, že jsem byl velmi, ale velmi rád, že jsem touto rychlostí jel, protože v té 60 já už bych to neubrzdil. A naše auto by v dnešní době bylo asi někde jinde. Takže děkuju své intuici, že jsem mezi nebo průjezdem lesem jsem byl obezřetný a jel jsem menší rychlostí a toto zvíře proběhlo v bezpečné vzdálenosti. Takže tady pan Junický vlastně ukazuje, tady pan, moc děkuju Karla, moc děkuju, ukazuje právě tu svoji technologii, zase, že do ní něco vlastně vsunuje, zase něco, nějaký bezpečnostní prvek, který do toho vsunuje. No a blížíme se ke konci. Opravdu už se blížíme ke konci. Já pak bych tu, řeknu, tu finanční část bych vzal velmi, ale velmi rychle. Protože je tady, řeknu, hodně věcí, které jsou vlastně tím faktem. Ty finanční věci, já věřím, že se k ním prostě jenom tak nějak logicky, selsky se k ním ty noví lidi propracují. Já bych tady chtěl teď vyzdvihnout Igora Luceviče, který vlastně teď je začal být tou podporou v Moskvě pro Slovensko a pro Česko. A řeknu teď je i takovou nedílnou součástí vlastně té informovanosti, té podpory uvnitř ze Skyway Capitalu. A jednou z novinek je, že Igor vzal tu svoji odvahu a řeknu tou svojí ruštinou nebo ukrajinštinou, kterou je pro něj jako mateřský jazyk, tak vlastně začal pro nás
dělat ty týdenní televizní noviny jsou, řeknu, ve velmi krátkém časovém horizontu, já nevím, 5-6 minut, ale za ten týden se stane spousty, ale spousty novinek a my alespoň jeho přízvukem českým a slovenským máme alespoň tu čest pro se s tím seznámit, s těmito novinkami. A věřte mi, že já ve své skupině mám handicapované lidi nebo člověka, který vlastně spolu se mnou začal vytvářet tu strukturu a vlastně šel oslovovat dál i ty své spoluvrstevníky v tomto dění, tak je to velmi, velmi velký přínos informativní pro tyto lidi, jo, který, ano, zdravím tady Jirku Šaška, ano, o něm mluvím, který to ocenil, velmi to ocenil, protože i pro něj jsou velmi obtížné přečíst titulky. Jo, takže za mě je to pozitivní krok ve společnosti Skyway Capital pro nás, pro Slovensko a pro Česko, že můžeme mít alespoň v tomto jazyce i přednes pro naše uši srozumitelné informace, které přináší naše společnost každý týden. No, tady bych se i zmínil o tom, že tady funguje i ta vietnamská komunita v Praze. Tady vidíte mě, Michala Trčku, Mirka, který tady Dášenka, manželka Thea, tady je Theo, který je ambasadorem pro vietnamskou komunitu a vlastně v Hanoji působí jako ten kurátor pro jejich zemi, ale sídlí tady, bydlí tady, mluví také, řeknu, tak nějakou tou česko-slovensko-vietnamštinou také mluví, takže rozumíme mu, ale je to také o tom, že vlastně jde tou cestou poznání a odvahy. No a já bych se chtěl zmínit i o našem osobním růstu a o interních plánech naší společnosti Skyway Capital, kde my jsme v roce 2018 do roku 2019, my jsme procházeli takzvaným mentoringem nebo coachingem jednoho velmi významného mentora z Jurmaly, tuším, který působí v těchto zemích. No a my jsme dostali vlastně certifikát, že jsme tedy prošli tímto kurzem, seminářem, úspěšně jsme ho ukončili a věřte mi, že tedy jsme se naučili a samozřejmě chceme to implementovat a implementujeme to do naší společnosti, do našich přednášek, do našich schůzek mezi lidi, protože to jsou v podstatě jenom pozitivní kroky k tomu, aby jsme byli dobrými a správnými obchodníky pro společnost, pro mateřskou společnost Global Transport Investment. No a tady je naše úžasná, ale úžasná, úžasný jako logo Skyway Capital. Ano, jsme globální společnost s rozvojem do globálního světa a vlastně i ta naše samozřejmě společnost bude zaobírat ten celý dopravní systém. No a v našich systémech už můžeme najít i tyto, jak bych to řekl, podpůrné kartičky, protože nám to vlastně zodpovídá to, proč jsme do společnosti, do této dopravní společnosti, proč jsme investovali. Má velkou budoucnost, je to velká příležitost.
Je tato společnost, je tato doprava bezpečná a šetrná k životnímu prostředí? Funguje tato společnost v ekotechnoparku? Je rychlejší než dosavadní vlaková doprava? Můžeme se zbavit touto dopravou nehod a dopravních zácp? Je tato doprava ekologická? To je, proč jsem do této technologie investoval. A ještě mám já své proč. Proč jsem podpořil pana Junického? Protože to byla úžasná, ale smysluplná myšlenka to vytvořit úplně jinou alternativní dopravu pro celý náš svět, pro celou planetu, pro každého z nás. A stejně tak jako pan Junický je člověk, je to bytost, která má ale samozřejmě v tom svém mozku nese úžasný, ale úžasný nápady, tak i to, že pro něj je to, že, jak říká, nejsem Bůh, neumím věštit, ale jsem inženýr a umím přinést tu moji technologii ve správný čas a ve správné kvalitě. Tak to bylo to moje první rozhodnutí na tom, že jsem vlastně já viděl to obrovský úsilí pana Junického a tu obrovskou, obrovskou víru sám v sebe, že chce mít tu svoji, ten svůj sen, že si chce ten svůj sen splnit a plní si ho prostřednictvím nás. Nás, když to tak řeknu, třeba to nebude znít úplně tak jako hezky, krásně, ale prostřednictvím nás, obyčejných lidí. A toto je otázka pro nový lidi, pro nový klienty, pro nový partnery. Nemůžou změnit ten začátek. Nemůžou se dostat do té páté etapy, do té šesté, sedmé etapy. Ale můžou změnit svůj konec. To se mně obrovský, ale obrovský se mně to líbilo, tento citát, tak jsem ho skopíroval z Facebooku. V tuto chvíli, prosím pěkně, já vám děkuji za pozornost, za představení této, řeknu, základní a zároveň i, jak bych to řekl, no i už to, že máme ty zkušenosti, to, že jsme se s tou dopravou samozřejmě potkali, to, že jsme v ní jeli, tak to pro nás samozřejmě je to ty obrovské emoce, který řeknu já zároveň i do té základní prezentace tak nějak jako jeho přináším. Ale teď už je to o těch faktech. A teď bych to řekl, přejel ty finance velmi, ale velmi, řeknu, rychle. Abych se vešel alespoň do té hodiny a půl. Sami vidíte tady ty vizionáře, kteří začali v Google, v Alibabě, ve Facebooku, v Apple. Náš pan Junický začíná, řeknu, měnit ty dějiny a začíná vstupovat do té do podvědomí celého světa a všech, řeknu, všech obchodníků, podnikatelů, developerů a bank. Protože tak jako hejbali, tak jako železnice hejbala tím světem, tak naše doprava bude také hejbat. Akorát je to, no je to obtížné, protože jdeme s novodobou, jdeme s tou naší úžasnou dopravou na veřejnost. A tak to je. A tady vlastně držím i tu, řeknu, propagační brožuru Junikáru. Stejně tak, jako jsou brožury na Škodovku, na Seata, na Volkswagena, na Lamborghini, na Bentley, tak já teď tady držím tuhle brožuru
a můžu ji ukázat zákazníkům. Hele, tady já ti ukazuju novou dopravu a teď můžeš být spoluvlastníkem této dopravy. Pokud může být i ta vyšší částka, no tak můžeš být spoluvlastníkem přímo tohoto unikáru. A tyto společnosti, které tady viděli, tak taky mají svoji historii. My se do té historie teď vsuneme. Možná jenom tady. Já bych řekl, 4 roky přitahujeme investice do společnosti, do mateřské společnosti, tak aby byla vyrobena. Je více jak, teď už máme informace, je více jak 500 000 aktivních investorů, stejně tak jako já, moje Dáša, Milan Trčka a další moji přátelé, kteří uviděli ten obrovský potenciál, tak jsou těmi aktivními spolupracovníky tady v České i Slovenské republice. Jsme ve 200 zemích světa. Co nám ta doprava může přinést? No, tady je napsáno super profit. Ano. Já teď říkám, ano, souhlasím s tím, už to je super profit. 1666% za 4 roky, no, to je super profit. A dividendy z prodeje. Získat podíly na velké společnosti. Tady jsou 3 příklady. Jenom jsem si tady vzal jeden investiční balíček, který stojí $1000, ale vy zde máte 33-násobnou slevu oproti tomu, než to bude nominální hodnota. A v nominální hodnotě, no stejně tak, jako vy tady vidíte toto číslo, 33 000 množství podílů, no tak to se obrátí na nominální hodnotu $33 000, což je zhruba cirka asi 700 000 korun dle nějakého aktuálního kurzu. Stojí to za to, za $1000 mít $33 000, třeba za 3, za 4 nebo za 5 let, to neudělá žádná banka, ani žádný fond, ani penzijní fond vám tohle to neudělá. Vždyť já jsem za 15 let, prosím vás pěkně, za 15 let jsem zrušil svůj penzijní fond, který já jsem z něj dostal asi 130 000 korun a věřte mi, že já jsem tyto finance jsem, jak mě potkal kamarád a řekl mi o této technologii, tak já jsem ty peníze z fondu jsem chtěl použít úplně na něco jiného, ale koupil jsem si investiční balíčky. Takže já udělal úplně jiné rozhodnutí, než to, že jsem si koupil něco jiného, co by mě v tu chvíli jakoby uspokojilo, ale mě toto, to moje rozhodnutí uspokojí za 2, 3, 4 roky. Mě uspokojí, ale mnohem, mnohonásobněji víc, než to, že kdybych si před třemi roky koupil úplně jiný předmět, než jsem chtěl. Máme zde investiční balíky, které jsou velmi vysoké, jsou za $25 000, no ale tady nový klient vlastně získává 1 325 000 podílů. Je to 53 násobek ve slevě, než v podstatě to doběhne do té nominální slevy. Pak jsou tady investiční balíčky na splátky, ty jsou velmi populární, protože tento balíček třeba za 120 000 korun si může nový klient rozdělit na 10 splátek, což znamená, že to je třeba kolem, já nevím, 11-12 000 korun, což je taková přijatelná podnikatelská výplata v dnešní době, tak si může tuto částku rozdělit na 10 měsíců. Máme zde i, nebudu to rozebírat, ale máme zde i ten dětský program, studentský program a je to jedno. Od narození
od narození mimina a má rodný list, tak si může tento balíček pořídit. Student si může pořídit dětský, anebo dítě si může pořídit studentský balíček. Je to podle výšky investice. Ano, v tomto programu používáme Affiliate program, který funguje celosvětově, funguje i v různých, tady je třeba napsáno, že tento program funguje Alfa Bank, SKB Bank, umožňuje partnerům získat vlastně odměnu za otevření účtu a vlastně tím, že my si otevřeme účet u této společnosti Skyway Capital, tak vlastně získáváme tady i ty různé odměny, provize, bonusy a vlastně tím se ta naše doprava stvárňuje. Ano, máme teď vysokou slevu. Jak jsem již uvedl, pohybujeme se ve slevě 1:30 až 1:60, 60 násobku, to je ta naše sleva. Získáváme spoluvlastnictví na technologii a na této dopravní technologii, která je rozdělena do těch 15 etap. No a co zároveň tím my i podporujeme? Podporujeme tím ochranu té naší přírody. Teď něco můžu změnit. Teď může být naše rozhodnutí závislé na tom, jak se budou naše děti v budoucnu třeba něčím zaobírat. Jestli budou mít nějaký svůj sen, budou ho moci, řeknu, z našeho rozhodnutí budou ho moci čerpat, budou ho moci realizovat. Nebo v blízké budoucnosti můžou i třeba já mám ten cíl tam, abych si tu svoji hypotéku během teď pár let, aby se mi zaplatila. Tak to je můj cíl. Tady jenom to je z našich informací to, že studium na vysoké škole stojí 15 000 korun. Stálo by za to, kdyby vy byste za ten tisícovkový balíček, který získáte a bude mít tu nominální hodnotu 33 000 dolarů, což jste viděli, že tam je 700 000 korun, že by tento váš balíček pokryl v nominální hodnotě studium vašeho dítěte na vysoké škole po dobu 5 let. Je to teď to rozhodnutí můžete udělat. A může to samozřejmě ovlivnit za 3, 4, za 5 let. Nebo teď máte 5letého syna. Takže vám to zabezpečí mnohem jasnější budoucnost, než třeba to vysoké, než tu vysokou školu. Co teď můžete udělat jinak? No, můžete teď udělat to, že se rozhodnete naši společnost podpořit. Tady to bych přejel, protože to jsou další výhody z toho dětského programu. Kdo nás podpořil? Tady je, řeknu, špatný překlad, ale je to Rod Hook. Je to bývalý ministr dopravy v Austrálii, který podpořil naši společnost, tuším, že v roce už 2015 nebo 2014. A pak jsou tady další ruský státníci, kteří podpořili v tom mezidobí, ještě než se rozjeli ty naše etapy, ten pracovní plán, tak dá se říct, že tyto státníci podpořili pana Junického ještě v dřívější době, protože i ten první test v té Moskvě v roce 2001 musel něco stát. A z toho vypadly ty další patenty. No tak i tento vývoj něco stál. I tato myšlenka a iluze něco stála. No a co můžeme nabídnout vám, dalším novým partnerům a klientům? Můžeme vám nabídnout nějakou akademii vzdělání. Máme konference, veřejné přednášky, právě probíhajícího webináře online, různé semináře, team buildingy, retoriku, to, že tady teď
na online, já tady sedím a vyprávím, tak to i to má nějaký posun, to má i nějaký význam, to, že se seznámíte s tou retorikou, s verbální retorikou, s těmi úspěšnými lidmi, kteří toto vyučují. Vedení týmu. To není žádná sranda, vedení týmu. Jsme v podstatě v přímém prodeji. Jsme opravdu tým, který by měl spolupracovat, který by se měl rozvíjet. Měl by tam mít ten osobní růst. Měli bychom se třeba stmelit a přinést své myšlenky na konferenci nebo na veřejné přednášky a další věci, které jsou s tou naší společností, jsou v podpoře. Tady je jedna z akcí, kterou jsme měli a dávali jsme právě nějaký program dohromady. Tak to je jenom to, že se sdružujeme. Tady je jedna z ukázek z přednášek v Přerově, kde najdeme prostě určitý nějaký prostor, samozřejmě hlavně, aby byl levný, ale může tam být i to, ta kávička, ta zmrzlinka nebo nějaké, nebo ukončit to nějakým výborným jídlem. Takže tady je jeden z prostor v Přerově, tady je jeden z prostorů v Kosmonosích u Mladé Boleslavy, úžasná, ale nádherná hasičská klubovna se zázemím, kde se topí, je tam voda, dá se uvařit i kafe, ale je to úžasný prostředí, kde se nádherně také přednáší. No a ano, na to velmi často narážíme. Co je síťový marketing? Co je přímý prodej? Co je MLM? Ale to je ta největší rostoucí, řeknu, ekonomický model, který v dnešní době hýbe planetou. A i Robert Kiyosaki, který vlastně tento systém popsal a dal ho do knižního vydání mezi lidi, tak i to je ta obrovská odvaha tohoto člověka, že vlastně popsal tento systém v několika jeho bestsellerů, které jsou, řeknu, jsou prodaný. Už se nedají pomalu ani dohnat, ani sehnat. Takže jedině někde v knihovnách, knihkupectvích nebo od známých, kde tyto knížky můžete sehnat. My je tady máme v knihovně, takže můžeme z nich čerpat. Ano, a z tohoto od Roberta Kiyosakiho právě také vypadnul tento cash flow kvadrant, kde my se pohybujeme teď v tuto dobu právě v této oblasti, kde my investujeme do naší technologie, kde naše peníze pracují za nás. Přináší nám tu finanční svobodu a kde je ten příjem, právě to, co jsem možná vyzdvihl na té naší vzdělávací akademii, kde vlastně na tomto systému je příjem postavený na týmové práci a je to neomezený potenciál. To jenom tak v té krátkosti. Tady jsem chtěl vypíchnout to, že získáváme majetek. Získáváme to, že jsme spoluvlastníky té stavební budovy, té informační budovy, té systémové budovy, té kolejnice. To, že máme to spoluvlastnictví na tom majetku a pro nás to je tím, řeknu, novodobým majetkem v této společnosti.
Tady, jak vidíte, já jsem si uzavřel 37,5 tisíce, v září jsem si uzavřel další balíček, takže já podporuji tuto technologii každou etapu. Pokud se mění, tak si vždycky v té dané etapě, řeknu, vytvořím nějaký splátkový kalendář a vždycky tuto technologii a pana Junického podpořím. Jejda. Vážení diváci, přátelé, kamarádi, eventuálně noví klienti, pokud toto uslyšíte, pokud vydržíte až do konečné fáze tohoto webináře, mohu věřit, že vás zaujal, mohu věřit v pozitivní ohlas, mohu věřit v nějakou zpětnou vazbu a věřím, že zítra nebo pozítří bude tento webinář posazen do archivu naší společnosti Skyway Capital. Já bych vám tímto poděkoval, z tohoto mého prostředí vám popřál krásný a pěkný večer a ukončuji tím i oficiálně nahrávání. A mějte se krásně a příště u mého webináře, ať se sejdeme zase v tom poklidu, v pohodě a věřím, že zase přijdou ty nové a nové události a novinky. Takže mějte se krásně, děkuju vám, Mirku, děkuju příjemnou zpětnou vazbu, moc děkuji a už teď tedy vypínám to nahrávání a mějte se krásnou dobrou noc.